S jakými problémy k vám ženy po porodu přicházejí? Pacientky přichází s různými problémy v období 6 nedělí. Tyto problémy můžou být od závažných až po banální a vždycky je na zhodnocení lékaře tak, aby vybral a zalečil pacientku k její spokojenosti. Co v těchto situacích ženě doporučujete? Jak má postupovat? Většinou je důležité vyšetření tak, aby jsme zhodnotili, zda je nebo není třeba terapie k hojení porodního poranění. Porodní poranění má tendenci hojit se většinou samo, ale jsou porodní poranění, které potom vyžadují určité režimová opatření, určitou podpůrnou terapii a určitou medikamentózní terapii. Většinou se doporučí lokální preparáty, velmi zřídka se přistupuje k celkové terapii a lokální terapie se vždy přizpůsobuje k požadavku ženy tak, aby většinou tato terapie byla co nejméně invazivní a na druhé straně přinášela co největší benefit pro pacientku. Mezi preparáty s lokálním působením jsou lokální antibiotika, lokální chemoterapeutika a antimykotika a jeden z nových preparátů, který se velmi osvědčil, je preparát s lokálním stříbrem a oxidem titaničitým. Stříbro je přeci kov, nemůže nějak škodit, třeba když žena kojí? Tento preparát obsahující stříbro a oxid titaničitý tyto prvky obsahuje v podobě, kdy se nedostávají do organismu ženy, působí lokálně a vytváří ochranný film v pochvě a na povrchu porodního poranění. A tento ochranný film působí antimikrobiálně, antivirově a antimykoticky, tak, aby se urychlilo hojení porodního poranění a aby se tyto organismy potom nekomplikovaly další vývoj v oblasti rány. Jsou i jiné vhodné indikace tohoto přípravku? Tento přípravek díky svému složení má široké užití nejenom u porodních poranění, ale mnohem širší užití je i po gynekologických operacích. Tento preparát vytváří film v pochvě a na raných plochách, například po konizaci nebo po operacích gynekologických, kde je volná raná plocha a volné ionty stříbra s oxidem titaničitým zde vytváří vhodné prostředí pro hojení bez infekce patogenními agens ve smyslu bakterií, virů a plísní. Kde mohu takové prostředky sehnat? Jsou pouze na předpis nebo i volně prodejné v lékárně? Tyto prostředky jsou volně prodejné v lékárně, měly by být na doporučení lékaře, který zhodnotí vhodnost užití prostředku a jeho benefit pro hojení porodního poranění. Co byste ženám na závěr doporučil? Doporučili bych jim, aby se nebáli navštěvovat svého gynekologa, že možnosti terapie všech možných potíží v oblasti genitálu je celá řada a vždy se najde vhodná léčba tak, aby pacientkám bylo pomoženo a pacientky odcházely spokojené z gynekologických ambulancí.